je zatím dřina a to si nikdo neví představit. Když chcete dosáhnout něčeho, musíte jít za tým tvrdě, tak jak se šlo, prostě se dřevo a to ne vždycky je to posvícení a ne vždycky vám to posvětí, ale to je právě to, ta důležitost, že dneska prostě dělám to, co dělám, že jdu si zacvičit, cvičím, taky není to ideální a nebudu tady vykládat, co bylo věci, taky jsem měl nehodu před dvěma rokma, taky jsem měl operaci, letos bylo to, prostě bylo spoustu věcí, taky to jenom je vidí, takže člověk je vysračuje, prostě když v létě půjdu na dovolenou, tak dneska se snažím dělat takovou tu formu plážovou, abych vypadal nějak, ale už to není to sranda, prostě to tělo, prostě musím taky přemýšlet, jak to udělat, tohle z toho zhodit, aby nějaké ty svaly byly a těma rokma je to horší a horší. Ale díky Bohu zás jsou věci, které prostě, když se musíte, když pro něco děláte a ohlednete se dozadu, tak je to zatím věci, tak jak jsem vám říkal, jo, já zítra pojedu o tato stavuji se v Pardubicích a tam prostě se otevřou dveře a vnučka vyběhne tě, čau, jo. Tak zas je to, že jedna věc je kariéra, druhá věc je, že budujete si tady ty věci a musíte nějak, tak díky Bohu a já se taky modlím, protože třeba jsem měl štěstí za tu dobu, co jsem tě udával na prdel, jo? Že klouby, ramena, bylo to, že cvičím a nefnukám, že nic nebolí. Jo? Ale... Já jsem jenom chtěl jeden komentář tady k panu Jablonickému. Když jsem slyšel, tohle podle mě, jak ten život má vypadat, když v 60 letech přemýšlete, jak udělat letní formu plážovou. Tohle fakt jakoby zaslouží obrovský respekt, protože vemte většinu lidí v 60 letech, co řeší, jaký mají starosti. A tady pan Jablunický dělá formu na léto, takže to je obrovský respekt. A to fakt jakoby tohle, takhle to má vypadat. Takže zaslouží to. A ještě právě taky dovětek, to je právě to, že když jsem začínal, tak to byla doba, že jsem musel mě vytáhnout Luděk Nosek z Mariánských Lázů, byl starosta Mariánských Lázů, tak jsme jezdili do Německa, neuměl jsem jazyk, jo, neuměl jsem německy. Když jsem došel do Ameriky, taky kvůli, do dneska nevím anglicky jako dobře. A je to takový, že on vždycky říkal, ty Pavle, sedíme tady. A on říkal, ty vole, dělej tak, abys jednou nemusel, že přijdeš do hospody a borci ti řeknou, hele, tady máš tam tohle, řekni nám něco, jeho mistr světa. Díky Bohu, že v tom 90. a jak říkal ta kulturistika, dneska ten život je takový trošičku naprt, je to strašně těžký a v tom sportě je to strašně těžký, jo, že prostě místo toho, aby to šlo k lepšímu, tak to jde k horšímu, ale činky, jídlo, dřina, to je furt stejný. Tak, jak napsali tady kluci moderní výživa knížku. Ty předtím byla nemoderní, prostě, ale ta výživa je furt stejná. To prostě se nemění, jo? Musíte dřít a když budete hledat takovou tu cestu, jak to udělat bez dříny, protože spoustu lidí, když jdou za mnou, tak řeknu, podívej se, jako když nebudeš rozpažovat s 45-kama, s 50-kama, nebude udělat 8 opakování, tak to... Víš, ale já si začínám 30, ale udělám jich víc. Ne, prostě, když chcete mít svaly, ten sval potřebuje prostě ty váhy a ty váhy bez toho to nejde, jo. Ta žádná jiná lehčí cesta není, je to fakt, musíte si navalit a prostě dřív. Já vím, že je to nepříjemný, že vám oči ležou z důlku a že víte, jak když jdete na ten trénink a tady vám někdo sedí na rameni a říká, vole, vyser se na to, jo. Tak to má každý, že musíte se to překonat a když máte ten cíl alebo ty sny, tak to jde jenom cestu dřinu. Když jsem přijel do Ameriky, tak já jsem zvyklý cvičit s velkýma váhama a používat to běžně v tréninku. A když jsem přijel do Ameriky, do Los Angeles, do Powerhouse Gymu, pak do Venice Gold Gymu, a měl jsem normální trénink třeba nohou a rozcvičil jsem a pak jsem naložil prostě třeba 5 kotouči, což je zhruba 220 kg. Začal jsem dělat další série
běžně jsem dělal s 300 kilama, ale i když ty lidi viděli, a hlavně kolem kulturisty, když oni viděli, že já dělám dřep s 5 kotoučema, 220 kilama, tak už začínali koukat. A když jsem bavil třeba s Mikem O'Hearnem a s lidma z ještě ty staré školy, tak oni právě řekli, že předtím, za starých časů, když kluk, posilovník, kdokoliv, dělal 220 kg dřep, to nebylo nic takového neobyčejného, to bylo normální. To dělal skoro každý, to bylo rozcvička. A cvičili fakt 6 kotoučů, 7 kotoučů a dělal to skoro každý. Byla prostě celá komunita, která to dělala. A v dnešní době i hlavně i ty profikulturisti začínají jakoby od toho dávat ruce a čím dál tím méně cvičí fakt tvrdě. Už prostě uvidíte pár jenom lidí v posilovnách, který fakt dřou.